Tak máme tady dva dost dobrý kluby na katedře. Tady jsou vlastně Ačko a DD, což jsou jeden klub je čistě takový hospodský, druhý je takový taneční, kde jsou vlastně diskotéky, takže máme možnost se tam normálně jako sejít, ještě probrat, co máme na hodinu, po případě si trošku jako užít tady toho života na tom. A jsou tady i sportovní kluby. Je tady vlastně možnost chodit normálně na sporty tamhle vlastně do tělocvičny, kde se jako chodíme i jako klasicky odreagovat tam, třeba ráno do posilky, nebo chodíme třeba na badminton, nebo já na tom.